bitevní vrtulníky Viper a víceúčelové vrtulníky Venom. Technika, která nahradí takzvané Diablovy kočáry, tedy staré vrtulníky MI-24. Oba dva americké stroje mají pokročilé systémy, a to jak ty navigační, tak ty zbraňové. Piloti mají před sebou LCD displeje, a to místo budíků, které byly v těch starých vrtulnících. Jedná se o systém vrtulníků H1, který se stává z typu AH1Z Viper a UH1Y Venom, které nahrazují vrtulníky sovětské výroby MI-24/35. Jedná se o vrtulníky bitevní v případě Viperu a víceúčelový v případě Venomu. Bitevní vrtulník je určen k palebné podpoře převážně pozemních sil. Je to jeho hlavní úkol. Víceúčelový Venom, na rozdíl od čistě bitevního Viperu, dokáže kromě podpory bojujících jednotek vykonávat i další úkoly. Může například přepravovat osoby a materiál, hasit pomocí bambivaku nebo provádět záchranné práce v nedostupném terénu. Doteď jsem lítal na vrtulníku Mi-171, což je čistě transportní vrtulník. V loňském roce jsem se přeškolil na vrtulníku UH-1 Venom. Pokud se bavíme o srovnání, tak srovnáme nesrovnatelné, protože opravdu transportní vrtulník velikosti vrtulníku Mi-171 má úplně jiné letové vlastnosti než vrtulník UH-1 Venom, který je lehčí, rychlejší, agilnější a samozřejmě velký skok, co se týče přístrojového vybavení senzory a zbraněmi. Největší skok je v přechodu na takzvaný skleněný kokpit, kdy jsou vlastně ručičkové přístroje nahrazeny čistě digitálními displeji. Přeškolení na vrtulníky Venom trvalo zhruba 6 měsíců, při kterém jsem nalétal 50 hodin na vrtulníku a 30 hodin na simulátoru. Měl jsem možnost vyzkoušet si celé spektrum úkolů, které vrtulník může plnit na nějaké základní úrovni. To znamená, vyzkoušeli jsme si přistání do prachu, lety s brýlemi nočního vidění, letecké střelby, lety podle přístrojů. Pro mě jako člověka, který se přeškoluje z ruské techniky, z vrtulníku Mi-171, je opravdu unikátní jeho rychlost a obratnost. AH-1Z Viper je dvoumotorový bitevní vrtulník, jehož primárním úkolem je palebná podpora pozemních vojsk. Je vybaven 20mm kanónem, neřízenými a laserem naváděnými raketami, řízenými střelami Hellfire a Sidewinder. Venom je víceúčelový vrtulník, který je vybaven palubními kulomety ráže 7,62 a 12,7 mm a taktéž neřízenými a laserem naváděnými raketami. Tato výzbroj je určená k ničení pancéřovaných vozidel, tanků, po případě opevnění protivníka nebo také živé síly. Pilot je vybaven takzvaným průhledovým zaměřovačem, přilbovým, přes který dokáže zaměřit vlastně cíl a vypálit požadovanou výzbroj. Po případě oba dva vrtulníky jsou vybaveny senzorovým vybavením, který umožňuje promítat cílovou plochu na multifunkční displeje. Vybavený je například denní kamerou, infračervenou kamerou a dalším laserovým vybavením pro měření dálky nebo ozařování cílu. Ano, toto vybavení umožňuje pilotu vrtulníkovi zasáhnout cíl na poprvé a velice přesně. Vrtulník Mi-24 je legenda, ale svými právě střeleckými a avionickými systémy už nesplňuje požadavky na moderní bojiště. Zejména pak získávání přehledu o možných cílích. To jde pouze opticky. Vrtulníky H1 jsou, jak jsem již řekl dříve, vybaveny senzorickým vybavením, které nám umožňuje působení za jakékoliv podmínek a i v noci. Základní posádka tvoří dva piloti a dva palubní technici, kteří vlastně jsou v zadní části vrtulníku. Zde vlastně plníte roli i případně palubního střelce. To znamená, že obsluhujete i zbraňové systémy, které můžeme nést vlastně v obou dveřích. Takže každý vlastně palubní technik má svou palubní zbraň. Pro mě to byl velký přechod pro palubního technika, protože doteď jsem byl zvyklý sedět uprostřed v kabině. Tady pro mě začaly úplně nové úkoly
hlavně vlastně co se týče toho střeleckého výcviku a těch zbraňových systémů a tady ty obsluhy. A co mě strašně překvapilo, tak ta rychlost a hbitost. Celkem bude mít česká armáda v příštích letech ve výzbroji 10 vrtulníků Viper a stejný počet vrtulníků Venom.